prostě. Je to to. Ty tam nedávej tak narovnané. Sam! Krkavicu, to jsou šlej jak vlastně. Takže ještě jednou. Pohlu opatrně, ať ví, co bude dělat. Tak si ho držím, stahuju a teď jdu toto. No, levou nohou tahám a stahuju, jak kdyby na záda. Takhle, jo, že opravdu taky ťukec, a cítí to, že udělám tu, to cítíte, že ten hrudní kost se to naštává. No, vykryju. Bum. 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 Další. Půjde ti za mým jaký malší. Mlčíme. Jo, ty vole, já jsem to tak. Dobře.